Ahoj, Vánoce jsou tady, jsme právě v Aukru a pojďte se se mnou podívat, jak se připravují dárky pro výherce soutěže Vánoce v plné výbavě. Od samého rána jsme balili a připravovali. Dárky jsou super, ale opravdové Vánoce dělají takové ty maličkosti, které zahřejí. Vymyslet trasu Zlín, Praha až byla celkem fuška, ale zvládli jsme to. Takže zbalit, nasedat a odjezd. A jsme u prvního výherce. Denise jsme přivezli nový iPhone, takže jdeme na to. Dárek, super, děkuju. Vánoce v plné výbavě. Tak a Kristýna. No. To je těžký, radši to vezmu já. Tak. Dobrý den, tak jsme tady. Tady máte od nás ten telefon, co jste si přála. Tak to je super. A přejíždíme dále. Jdeme k Honzovi, který si přál pračku. Asi chtěl potěšit manželku, nebo si u ní něco vyžehlit. Kdo ví? Ježíšku, na to fakt. A jedeme dál. Tentokrát k Petrovi s rodinkou. Ten si přál dětské hřiště. Na to! Za pár dní to přivezme kury. Tady máte ukázku. Vánoce v plné výbavě byly letos na Aukru opravdu štědré a vidět radost dětí i rodičů nás kolikrát dojalo. No a já? Stalo se něco nečekaného. Ale to už je na jiné vyprávění.